Čus, já jsem zpátky s novým videem a dneska jsem po delší době ve svým skoro domácím bike parku Kálnica. A tady v Kálnici už jsem samozřejmě natočil spoustu a spoustu videí a ve většině z nich jsem jezdil i nějaký jednodušší traily, ale i přesto spoustu lidí má pořád pocit, že Kálnica je jenom pro nějaký totální střelce, takže tenhle ten mýtus dneska zkusíme zbořit. A proto jsem tady dneska s Majšou, která na kole jezdí tak příležitostně, v nějakém bike parku jsme byli spolu jenom párkrát. Takže Majša úplně běžně sama na kole nejezdí, takže myslím si, že ideální adept na to ukázat, že tady v bike parku v Kálnici si zajezdí v podstatě i začátečník. Takže zkusíme nějaký traily a uvidíme, co všechno projedeme. Tak jdem na to. Tak a jedeme na první trail, dáme si Flow SP, trail, který vlastně tady podle mě tolik lidí nejezdí, protože je malinko bokem, musí sem kousek dojít, ale o to v lepší kondici je. Touhleto Flowčko se tady proplejtá vlastně mezi těma velkýma skokama tý tratě SPDH nebo Big SP, takže ideální trať tady doleva teďka. Za mě je tohle asi nejhezčí Flowčko v celý Kálnici. Když člověk má ambice jí trošku skočit, tak určitě jsou tady nějaký možnosti. Super. Nech to jet, nech to jet. Pecka. Super. Koukej tam, víc, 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 koukat, koukat. To bylo takový horší, no. A teď hodně tam koukej, jo? Na tu další hlavně. Tý další. Tady pořádně. A už do další. Super. Pecka. Tak jo. Jedeme na duál rovnou? Tak jo. Takže to byla úplně první trať, kterou jsme si dneska sjeli. Samozřejmě my tady už jezdíme, takže dali jsme si předtím nějaký trénink, dvě jízdy na každý z těch tratí, které dneska pojedeme. A jak se ti tady dneska líbí? Podle mě nejlepší trať tady, Flowčko takovýhle. No je to dobrý, já se trochu bojím o ty začáčky, tak tam měla jsem nějaký faily, ale musím to trochu víc trénovat, no. A myslím, že to bylo dobrý, že jsme to úplně v pohodě sjeli a že jsme si to snad i docela užili. Další trať, Dual Pump Track, takže dáme si teďka s Majšou lehký závod. Ready, watch the gate a jedem. Takže jak jsem říkal na začátku, záměr tohohle z toho videa je vlastně ukázat, že i někdo, kdo třeba vůbec neskáče nebo je v podstatě úplný začátečník, že tady v Kálnici jsou traily, na kterých si dobře zajezdí a že si to tady užijete. Takže tohle byl první trail a jedeme na něco dalšího. Teď si dáme super enduro. Tak, dropíky objedem. A jedeme na to. Tady to super enduro začíná vlastně vedle. Nech to jet, tady je rovinka.
tohleto super enduro začíná tady vedle rozjezdu oblíbeného trailu Big Vito. A my jedeme dál tady. Hráme si tady tu pohodičku. Docela pěkná boulovačka. Když chcete, dá se tady jet i docela rychle. Koukej tam pořádně. Jak říkal jsem, že už jsme tady trošku s Majšou pojezdili v průběhu dne, takže dal jsem jí i nějaký tipy zase na to, jak ty věci jezdit. Malinko jsme si to nakoukali. Tohle je nějaký třetí průjezd každýho z těch trailů. Koukej tam a teď to nech jet. Super. Jedem rovnou? Jedem rovnou. Teď jdeme okolo velkého step-upu tady na Big Vitu. Známej to spot. A tady bychom mohli zastavit. Mám dát kolo tady? Jo, jo. Tady je ten trail, kterým jsme jeli a budeme v něm pokračovat. Já dám teďka kameru Majše a dám si tady jeden skok na tom tradičním velkým step-upu. Krásu, to bych se nechtěla. To je taky, to cítí, to jede rovně dolů. To ještě není moje level. No. Wow. On je bolet. No, Kuba tady dělá backflip, že budete mít taky něco zajímavější na koukání. A potom jdeme zpátky na ježdění se mnou. To byla rychlá odbočka jednoho flipa. Mimo trail. Tak. A jedeme dál. Tak pojď, pojď, pust to trošku. Doprava. A prudší pasáž. Koukej tam pořádně. Super. Tak a teďka velká klopka. Tady se ukáže, kdo vyjede jak vysoko. Předjížděčka. Super. Survivovala jsem to. No a vlastně i tady ten vlek, tahle ta klasická kotva, který se některý lidi obávají, tak Majša v podstatě potřebovala pomoc třeba první tři jízdy a potom vlastně už byla schopná to dávat sama. Takže myslím si, že i tohle to není úplně věc, který se člověk musí bát. Samozřejmě chce to nějaký lehký grip, lehký trénink, ale to ježdění na té kotvě já mám mnohem radši než třeba takový to tahání za představec. To mi přijde, že je mnohem méně příjemný a tohle to celku preferuju. Další dvojice trailů, který jsme tady dneska s Majšou jezdili. Jeden z nich klasický Funny Enduro, vedle něj hnedka Pumpline Enduro. Pumpline Enduro, vlastně půlka toho trailu se potom napojuje na to Super Enduro, takže vlastně jenom půlka toho trailu tady na začátku je stejná, tak proto si dáme moje oblíbený Funny Enduro. Podle mě suprovej flow trail, na kterým se to dá hulit, dávat tam nějaký dvojáky, trojáky, když tam jedu třeba rychle, a s Majšou to teďka projedeme možná trošku pomalejším způsobem, ale myslím, že si to užijeme úplně stejně. No, uvidíme, jestli to bude opravdu funny. No. Funny Enduro trail, který jsem ve svých videí měl moc krát, protože většinou se tady tímhle s tím trailem rád jako tady rozjíždím. Tady samozřejmě potom, když člověk jede rychle, dá se tady dávat nějaký gapy. Je to docela zajímavý, ten trail pěkně jede.
zvlášť tady na začátku. Tak jo, tady teďka technická šikana. Super. Zajímavý je, že člověk si pak třeba uvědomí, že pro lidi, kteří třeba nejezdí tolik, jsou některé věci, které normálně třeba přehlíží, fakt docela těžký, třeba jako tam ta šikana, to esíčko, s tím Majšer docela bojovala. Teďka to byl asi nejlepší průjezd za celý den. Tak a nech to jet, tady můžeš. Tady zase příjemný sklon, docela hezky to jede, nemusí se tady moc brzdit. Tohle je super. A pozdě. Pozdě jsi tam koukala. A teďka lehký tři lavičky. Jsme skoro dole. Tady samozřejmě možnost pro lidi, kteří se chtějí učit dropovat, 5 dropíků vedle sebe. A jsme dole. GoPro, stop recording. Tak který z těch trailů se ti teda líbil nejvíc? Těžko říct, všechno má svoje výhody a nehody? Nevýhody. Nevýhody. Ale já bych se možná řekla ten flow trail tam vzadu, protože jako tam mám ten pocit, že jako já se bojím o ty vatáčky, ale jsou trochu větší a jako fakt můžeš tam jako flowovat. Super. Jinak super práce. Děkuji moc. Jak jsem říkal, důvod nebo záměr tohohle z toho videa byl ukázat, že i úplný začátečník, který třeba ani nic neskočí, je schopný tady v Kálnici si zajezdit. Vlastně my s Majšou jsme tady byli schopní pojezdit 4 traily, to Flow SP, Funny Enduro, Super Enduro a Pumpline Enduro, takže i pokud nejste schopní skočit vůbec nic a jste úplní začátečníci, tak minimálně 4 traily tady v Kálnici si určitě můžete zajezdit. Potom samozřejmě jsou tady spoustu takových těch trailů střední obtížnosti, kde jsou nějaký malý skočky, lavice, až po ty samozřejmě úplně největší a nejobtížnější traily, takže myslím si, že je toho tady fakt spoustu a můžu jenom doporučit, pokud jste tady nebyli, vyzkoušet Kálnici, stojí to za to. No určitě. Tak jo, hele, pro dnešní video už to bude úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo. Pro dnešek trošku jinačí než jindy, ale myslím si, že to bylo docela zajímavý. Tak jo, budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně a čus!